Dichamashna literally means the cleaning of the temple. Slovo znamená čištění chrámu. So our heart is the temple we're talking about. Srdce je tím chrámem, o kterém mluvíme. This pastime in the Chaitanya Church in Nitsa, which is so nicely described in the Madhya Lila, is the process of cleansing our mind. Zábava čištění chrámu popsaná tak krásně v Madhya Lila Chaitanya Charitamrita je o čištění našeho srdce. We'll see if we have time, but otherwise today, because it's so important for all of us to remember 50 years ago. Pro nás všechny je důležité vzpomínat na ty začátky před 50 let. And we know that Bhakti Gauravani Maharaj has already spoken on much of the history of Srila Prabhupada's coming to the Western world and establishing this Krishna consciousness movement. And it's very important. We want to develop this maybe a little bit more. I mean, it's already full, but it can be developed still further. Gauravani Maharaj už mluvil o té historii, co jak Srila Prabhupada přijel na západ a zahájil hnutí a my to chceme pokud možno ještě rozvinout trochu víc. If we ask ourselves the question, how do we cleanse our heart? How can I cleanse my heart? Když se sami sebe zeptáme, jak můžu očistit své srdce. How can you do it? Jak to můžete dokázat? Hare Krishna, yes. Chanting Hare Krishna, yes. Hare Krishna Maha. There are many people who chant Hare Krishna, but they're not necessarily cleansing very much. Je hodně lidí, kteří zpívají Hare Krishna, ale moc toho neočišťují. Without offenses, very good. Yeah. Bez přestupků, ano. Prabhupada said we have to chant by following the process. Prabhupada říkal, musíme zpívat s tím, že budeme následovat proces. Ultimately, who cleanses the heart? Takže kdo to srdce čistí? Krishna. Krishna is in the heart. He cleanses the heart. Krishna je v našem srdci a on ho očišťuje. He's a cleaner. On je čistič, uklízeč. Yes, he's pavitram. He's the pure, all pure. Cleanses our hearts. And what's the secret of why Krishna cleanses our hearts? On je dokonale čistý a čistí naše srdce. A teď, co je to tajemství, proč nebo jak to dělá? Yes, and one step before that. Když chtíme potom o něm naslouchat a Srimad Bhagavata, second chapter, first canto. Co říká Srimad Bhagavata v 2. kapitole 1. zpěvu? By serving those devotees who are freed of all vice, great service is done. Službou těm podaným, kteří jsou prostě veškeré neřesti, se koná velká služba. By such service, what happens? Co se děje díky této službě? Yes, one becomes eager to hear. Potom jsme dychtiví naslouchat. Bhakti Siddhanta Saraswati Maharaj and Bhakti Vinod Thakur emphasize this is the most important thing to develop an attraction for hearing and chanting is the service of the Vaishnava. Bhakti Siddhanta Saraswati, Bhakti Vinod Thakur říkají, že co je nejdůležitější, abychom vyvinuli zájem o naslouchání, zpívání, je sloužit Vaishnavu. And how do we serve the Vaishnava? A jak můžeme sloužit Vaishnavu? Yes, that's certainly. Helping him in his service to Krishna. Pomáhat podanému v jeho službě. Assisting, yes. Assisting the devotees in the service. In the service of that devotee, we assist them. We try to serve them according to their guidelines. Se snažíme sloužit podle jejich vodítek. And it's interesting to note that when Prabhupada came to Boston,
When did Prabhupada arrive in Boston? Who knows? Kdy doplul Prabhupada do Bostonu, kdo si to pamatuje? No. Ne, tak úplně. Not quite. Couldn't be much closer. When did Prabhupada arrive in Boston? Kdy tam přesně dorazil? 8. Maybe in 1969. Možná 69. 65. It was after Janmashtami because he was celebrating on board. Well done. Že slavil Janmashtami na palubě. Okay. Well done, yes. 17th, here's 18th. Takže 17. září. The day before the 17th of September, Prabhupada arrived. 17th of September. 17. září, den předtím, než je tady. So when he arrived, the next morning, actually the boat left the next evening, but in the morning he wrote this poem. Potom další den loď večer zase odplovala a on ráno napsal tuhle báseň. Now, it's really significant. I believe you sang prayers to the lotus feet on Sunday with Bhakti Gauravani Maharaj present. So today, is it okay if we sing Markine Bhagavata Dharma? Is that okay? Že jste asi s Bhakti Gauravani Maharajem zpívali tu modlitbu k lotosu. Two really important pieces of writing of Srila Prabhupada. To jsou velice důležité kousky, které Srila Prabhupada napsal. This is the first thing, this poem is the first thing Prabhupada wrote, philosophically, when he arrived in America. Tohle je vlastně první, co Prabhupada filozofického napsal, když dorazil do Ameriky. In many ways we can see this as Prabhupada's personal mission statement. Vlastně takhle Prabhupada si stanovil svou misi. The mission statement for ISKCON. Stanovení mise pro ISKCON. Because every one of us trying to do some service, different ideas and so on, but the foundation is based upon this poem. My se snažíme dělat nějakou službu a něco rozvíjet, ale zakládá se to všechno na téhle básni. We say the mood and mission. Right? To stanoví náladu a misi. We get the mission, we may understand what the mission is. We also have to have the mood. Můžeme vědět, jaká je mise, ale taky bychom měli mít tu náladu. So this is the Markine Bhagavata Dharma. Who knows what that means? Kdo ví, co to znamená Markine Bhagavata Dharma? You probably know what Bhagavata Dharma means. Asi víte, co znamená Bhagavata Dharma? Markine is located in America. Yes. In practical terms, it means preaching Bhagavata Dharma. And Prabhupada says Krishna consciousness. Preaching Krishna consciousness in America. To vlastně znamená kázání vědomí Krishny, to Prabhupada překládá v Americe. But Prabhupada took it further. His instruction, as you know, was to spread in the English language all over the world. Prabhupada to ještě rozvedl dál, protože dostal pokyn šířit vědomí Krishny v anglickým mluvícím světě. We'll begin now and sing the song if we can. Please bear with us. If I could chink on a tiny little, if there's a small pair of cartels. We got someone playing cartel? Máme nějaké malinké kartály, Are you playing harmonium? Tam byli na okně taky, Pardon? Melody. We don't know. Oh, well. It's probably the same one you may know. Please try to sing along, enter the mood. Okay, we'll sing first, then we'll do the translation. Tak nejdřív to zaspíváme, potom si přečteme překlad. Closer if we can, it's not going to disturb it. Paro Kripa Koele Krishna Adame Prati Paro
Rajastamo Kunera Sabai Acha Vasudev Katarchi Nahi Se Prasad Vasudev Katarchi Nahi Se
Hare Krishna.
Carry on droning if you can, just on a general pitch as we sing the translation. Or see. Carry on droning. You know how to drone? Just drone. All groan, and you can drone. The water, please. Or moan. Try to put the tone. That's good. My dear Lord Krishna. Oh, how would we do this? We're going to do it in slow way. There's no one who needs. Pardon? You want to read English also? No, you have to speak, but we can't. So I do just the whole thing. You can do the whole thing. So, okay. Try to read it really clear. In Czech. That's actually Czech. Můj milý pane Krishna, jste tak laskavý téhle zbytečné duši. Ale já nevím, proč jsi mě sem přivedl. Teď se mnou dělej, co chceš. Ale myslím, že tady pro mě máš nějaký úkol, protože proč bys mě jinak přiváděl na takové hrozné místo. Většina obyvatelstva je tady zahalená hmotnými kvalitami nevědomosti a vášně. Jsou pohrouženi v hmotném životě a myslí si, jak jsou šťastní a spokojení. A tak nemají žádnou chuť pro transcendentální poselství o Vásudevu. Já nevím, jak budou schopni mu porozumět. Ale já vím, že svou bezpříčnou milostí můžeš dělat cokoliv možný
protože ty jsi nejexpertnější mystik. A jak budou schopni pochopit nálady o dané služby? O Pane, já se jen modlím o tvou milost, abych byl schopný je přesvědčit o tvém poselství. Všechny živé bytosti se dostaly pod vládu iluzorní energie tvou vůli. Proto, jestli budeš chtít tvou vůli, mohou být také ze zajetí iluze vysvobozené. A přeji si, aby si je vysvobodil. Proto, jestli je to i tvoje přání, pak budou schopné pochopit tvé poselství. Slova Šrímad Bhagavatamu jsou tou inkarnací. Pokud jim rozvážný člověk opakovaně naslouchá s pokorou, pak bude schopný pochopit tvé poselství. Ve Šrímad Bhagavatamu 2. kapitola 1. zpěvu 17 až 21 stojí Sri Krishna, osobnost božství, který je paramátmou nad duší v srdci každého a je příznivcem pravdomluvného oddaného, očišťuje se srdce touhu po hmotném požitku. U toho oddaného, který vyvinul tu touhu naslouchat o jeho poselství, které je samo o sobě příznivé, když se mu naslouchá správně, když je správně opěvované. Pravidelným navštěvováním přednášek z Bhagavatamu a sloužením čistému oddanému je skoro všechno nepříznivé v srdci skoro úplně zničeno. A oddaná služba osobnosti božství, opěvované transcendentálními písněmi, je ustanovená jako nezvratitelná skutečnost. A jakmile se tato nezvratitelná láskyplná služba upevní v srdci, tak účinky, kvalit vášně a nevědomosti, jako je chtíč, touha, dychtění, zmizí ze srdce. A potom se oddaný upevní v dobru a je úplně šťastný. A jakmile je takto upevněný v kvalitě čistého dobra, tak ten jehož mysl je oživená stykem s oddanou službou Pánu, získává pozitivní vědecké poznání osobnosti božství ve stádiu osvobození od všech hmotných svazků. A uzel v srdci je tak přetnut, všechny pochyby jsou rozsekané na kousky, ale je tím končen řetězec plodnostních činností a člověk sám sebe vidí své vlastní já jako Pána. A bude osvobozený od vlivu kvalit nevědomosti a vášně. A tak všechny nepříznivé věci nahromaděné v srdci zmizí. A jak to dokážu, aby pochopili poselství vědomých duší? Já jsem takový nešťastník, jsem nekvalifikovaný a velice pokresný. Proto tě prosím o tvé požehnání, abych byl schopný je přesvědčit, protože sám vlastní silou to nedokážu. Nějakým způsobem se mě sem, Pane, přivedl, abych o tobě mluvil. A teď, můj Pane, je to na tobě, abych buď uspěl nebo neuspěl, jak si budeš přát. O duchovní učiteli všech světů, já můžu jen opakovat tvé poselství. Pokud si to budeš přát, tak můžeš přizpůsobit mou schopnost mluvit jejich porozumění. Jedině tvou bezpříčnou milostí budou má slova čistá. Jsem si jistý, když toto transcendentální poselství pronikne do jejich srdcí, tak se budou cítit šťastní a budou osvobození od všech nepříznivých podmínek v životě. O Pane, jsem jako loutka ve tvých rukách. Pokud si mě sem přivedl, abych tancoval, tak mě roztancuj. Roztancuj mě, Pane. Roztancuj mě, jak si budeš přát. Nemám žádnou oddanost, ani žádné poznání, ale mám silnou víru ve svaté jméno Krišny. Dostal jsem titul Bhaktivedanta, jestli si přeješ, můžeš naplnit skutečný význam toho, co Bhaktivedanta znamená. Podepsaný na nejšťastný a bezvýznamný žebrák. Takže Bhaktivedanta s vámi na palubě Jalabuty u Mola Commonwealth v Bostonu, Massachusetts, v Spojených státech 18. září 1965. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
What do you get from this poem? What do you find? What message do you receive from this poem of Prabhupada's? Jaké poselství dostáváte tady z té Prabhupádovy básně? Co si z toho vezmete? No. Can you turn my chair a little bit so I can see the devotees? Yeah, just this word of putting our consciousness in harmony with our will, in harmony with Krishna's will. With Krishna's will, yeah, that's a very good point. How can we bring our consciousness in harmony with Krishna's will? Jak sladíme vědomí svou vůli s Krishnovou vůli. How do you find in this poem, how Srila Prabhupada, how is he expressing how we can do this? Tady vidíme v té básni, jak to Srila Prabhupada vyjadřuje, jak to můžeme ukázat. What's his mood? And praying for Krishna's intervention. Totally, you're saying it's for us. Že se cítíme úplně neschopní a bezmocní a nespůsobilí a modlíme se o Krishnu zásah, aby do toho Krishna vstoupil. I do not know how my words will be suitable for their understanding purposes. I don't know. Já nevím, jak to dokázat, aby rozuměli mým slovům. If you so desire, you can make my words suitable, you know. Ale jestli si budeš přát, tak to můžeš zařídit, aby... Surrender, isn't it? Sharanagati. Can't you see all the principles of Sharanagati in this poem? Tady v té básni vidíme všechny principy Sharanagati, odevzdání se. Completely depending on Krishna. Plná závislost na Krishna. Expecting the Lord's mercy. Očekávání Pána. Mercy. Prabhupada says, by your mercy, again and again. Only by your mercy is this possible. Znovu a znovu Prabhupada říká, to je možné jenom tvou milostí. Humble of me. Look at Prabhupada's statement. So humble. Taková ponížená, pokorná slova Prabhupada. I have no devotion, I have no knowledge. Já nemám žádnou oddanost, žádné I poznání. have strong faith in the holy name of Krishna. Jenom mám silnou víru ve svaté jméno Krishna. Signed the most insignificant beggar. Podepsaný na nejvíc bezvýznamný žebrák. This is the mood. He's a beggar of the mercy. Je žebrák, který žebrá o milost. We all have to understand. This is the basic foundation of success of this Krishna consciousness. Musíme chápat, že to je plný základ úspěchu tohoto hnutí vědomí Krishny. It's the mood Krishna Prabhupada is revealing to us in this poem. To je nálada, kterou nám Srila Prabhupada vyjevuje v téhle básni. He's not even saying, I delivered them. He's saying, by your will, Krishna, they can be delivered. Neříká, já je vysvobodím, ale říká, tvou milostí, Krishna, mohou být vysvobozeni. By your will, they have come into this material world, and by your will, they can be delivered. Působením tvé vůle přišli do tohoto světa a díky tvé vůli mohou být taky vysvobozeni. Wonder, what have we got to do with it? It sounds like it's all Krishna putting us here and Krishna taking us out. Tak co my s tím vůbec můžeme dělat? To vypadá, kdyby Krishna nás sem přivedl a Krishna nás odsud mohl vytáhnout. In the absolute sense, that's true. V absolutním smyslu je to pravda. But in relationship to why does Krishna deliver, or why does Krishna place the living entity under the influence of the material energy? Teď je tady ten vztah, proč by nás Krishna měl vysvobodit a proč dává živou bytost pod vládu iluzorní. This is another important point which may be hidden, but comes out in this explanation of Srila Prabhupada. Zase další důležitý bod, který je tam možná skrytý, ale vychází najevo z tohoto výkladu Srila We Prabhupada. always hear that nothing happens but by the will of God, right? Not a blade of grass moves. Vždycky slyšíme, že ani stéblo trávy se nehne bez vůle Boha. Imagine what it's like if you're in the spiritual world and you have aversion towards Krishna. Představte, že jste v duchovním světě a přitom cítíte averzi ke Krishnovi. Krishna is everywhere. Krishna je všude. And you have that experience where there's somebody you really don't like. Jestli se u vás taky říká, když někoho opravdu nemáte rádi. Everywhere you go, there they are. Tam jsou. You know,
you're going to the telephone booth. Hey! There they are. Jste do telefonní budky a tam jsou. Get on the bus, they're sat right next to you. Nastoupíte do autobusu. Go to the shop, they're behind the counter. Yes, how can I serve you? Go to the doctor. The doctor happens to be that person you don't like. It's hell. It's hellish. Doktor je právě ta osoba, kterou nemáte rádi. God, get out of my life. You can't get. It's like cancer. You couldn't get Krishna out of his conscience. Zjistíte z mého života, to je jako když Krishna nemohl vyhnat, Kamsa nemohl vyhnat Krishnu ze svého. Imagine the spiritual world. Krishna's everywhere. Everyone's glorifying Krishna. What it's like if we don't want to glorify Krishna. Představte, v duchovním světě Krishna je tam všude, všichni ho opěvují a co když vy ho nemáte rádi. Perhaps we've had that experience in our daily lives, when some devotees they're so doing so well, and we're feeling a bit envious of them. Možná jste to už zažili v normálním životě, že některým oddaným se daří velké věci a vy jim to závidíte a teď se vám nelíbí, jak je všichni oslavují. You want to get away from it, you just get out of there. Chcete se ho tam teď ztratit. So it's like that, but we can't. We can't do anything without the will of Krishna. My sami bez Krishnovy vůle nemůžeme dělat nic. So to fulfill the desire of the living entity, Krishna therefore facilitates their coming into this illusory world, so to speak. Aby Krishna splnil touhy živé bytosti, tak ji posílá do toho takzvaného iluzorního světa. We forget that Krishna is everywhere. A tady zapomínáme, že Krishna je všude. So Krishna consciousness, Prabhupada's mission is to remind us that Krishna is everywhere. Takže vědomí Krishny Prabhupada říká, naše mise je připomínat si, že Krishna je všude, absolutně. Wherever we go, whatever we see, whatever we do, everything has its basis in Krishna. Kamkoliv jdeme, cokoliv vidíme, cokoliv děláme, všechno to má základ v Krishna. And how can we get out of this world if we want to? A jak se chcete dostat, tak se můžeme dostat z tohoto světa, když budeme chtít. So we come into this world in a sense by our desire and by Krishna's will to fulfill our desire. Takže přicházíme sem na základě naší touhy a Krishnovy vůle splnit tu naši touhu. And to get out of this world doesn't just depend upon our desire. A dostat se z tohoto světa nezávisí jenom na naší touze. It depends entirely on the mercy of Krishna. Ale naprosto na milosti Krishny. Srila Prabhupada describes in the Bhagavata, I think 7th chapter, the first canto, he says, the awakening of our dormant love for Krishna does not at all depend upon the mechanical process of devotional service. V 7. kapitole 1. zpěvu Šrimad Bhagavata mu říká, že rozvinutí lásky ke Krishnovi oddané službě vůbec nezávisí na mechanickém vykonávání oddané služby. It depends wholly and solely upon the mercy of Krishna. Naprosto a výhradně to závisí na Krishnově milosti. Even in chanting Hare Krishna, it's very nicely described. Bhaktivinoda Thakur describes it. It is impossible for the jiva to single-handedly overcome the illusion of distraction. Jako při zpívání Hare Krishna popisuje Bhaktivinoda Thakur, že je naprosto nemožné pro živu, aby sama překonala iluze destrukce. It is impossible for the jiva to overcome the illusion of distraction. Okay. Aby překonala přitažlivost rozptýlení. It is only possible, he says, by the mercy of Krishna. To může dokázat jedině milostí Krishny. Therefore one should fervently pray for the mercy of Krishna. Proto bychom se měli velice modlit o Krishnovu milost. And that's Prabhupada's mood here. He's simply, if you want me to fulfill Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada's wish, I can only depend on your mercy. A to tady přesně dělá Srila Prabhupada, že se takhle modlí. Pokud chceš, abych skutečně naplnil přání Bhaktisiddhanta Saraswatiho Thakura, tak jedině to můžu dokázat tvou milostí. We may not be, having the same direct mission that Srila Prabhupada had received from his Guru Maharaj. Možná nemáme stejnou misi, jako dostal Srila Prabhupada od svého Guru Maharaj. We may be struggling with, how to control our lust or how to control whatever it is, our anger or greed or
whatever it is, envy or something. Máme možná problémy s tím, jak ovládat chtíč a hněv a závist. We may be struggling to follow the four regulated principles or something. Máme co dělat s následováním 4 usměrňujících zásad. Struggling to chant 16 rounds minimum. Nebo abychom moc zpívali aspoň 16 kol. Or whatever. We may be struggling at some point of time. Prabhupada also was struggling to fulfill his spiritual master's instruction. Prabhupada měl taky s tím problémy, jak naplnit pokyny své vychování. This is the secret. We simply pray for the mercy. By your mercy it is possible. Tajemství je, že se modlíme o milosti, jenom tvou milostí. We try our best, we make all endeavor. My se snažíme, jak dovedeme, co nejde. A modlíme se. Said at one time, you endeavor and pray. Snažíme se a modlíme se. We do our part, Krishna does his part. My děláme svou část a Krishna do toho Realize stojí. he's also there with us. It's not like just a process that suddenly Krishna appears. He is there. On je s námi pořád, to není, že se v jednu chvíli v budoucnu někdy Krishna objeví, ale on je tady pořád. Actually, one time Prabhupada said the best way you can overcome distraction and articles and so which occupy our mind Prabhupada říkal, že jediný způsob, jak můžete překonat ty věci, co vás rozptilují a anarty, které vám zaneprázdňují mysl, is to focus on how I can assist my spiritual master in his mission. to je zaměřit se na to, jak můžu asistovat svému duchovnímu učiteli v jeho misi. So we're going to have a quick look now at the mission of Srila Prabhupada. We need the other Teď rychle podíváme na misi Srila Prabhupada. number 2. There we go. And you did hear about this a little bit the other day, but not the details, I understand. Is that right? Takže už jste o tom slyšeli něco, ale myslím, že ne podrobnosti. Now, it's amazing. Everyone in this room, I presume, considers themselves a member or trying to be a member of ISKCON. Is that correct? It doesn't matter if you're not, but I guess they all are. Myslím, že každý se tam považuje do nějaké míry za člena ISKCON. If you're a member of an organization, it's a pretty good idea to find out or know what the mission of the organization is, isn't it? Pokud někdo chce být členem nějaké organizace, tak je dobré vědět, co má ta organizace za cíle a za misi. I'm sure some of us here know it. I'm sure. Určitě někteří z nás tady to vědí. But when Prabhupada, who knows when Prabhupada says incorporation? This is the official incorporation of ISKCON. Tohle je oficiální uzákonění ISKCON. Who knows when it was? Kdo ví, kdy to bylo? 13. července 66. Skoro. Těsně vedl. There you go. Almost right. 13th of July. 13. Sounded like You said 13? Sorry, I said 15. My fault. Commit mistakes is one of the let's say, error faults of the condition solved. My fault. Pouštění se chyb je jeden z nedostatků podmíněné duše, takže to byla moje chyba. July the 13th, 1966. 13. července 1966. What were you doing on July the 13th, 1966? Co jsme dělali v ten den? What were you doing? Co jsme dělali? Did you have Pati Prabhu? What were you doing? Co jsi dělali během času? In Prague. Praha. Byl jsem v Praze. You were here in Krishna Kata in Prague. 11 inch. Bylo mě 11 let. Really? Wow, spiritual, auspicious event. Začal jsem poslouchat The beginning of your spiritual awakening. příznivá duchovní událost. I'll let you into a secret. At this time, almost exactly on that day, do you know what the Beatles were doing? To je skoro přesně v tenhle den Beatles dělali It was quite significant. their last concert in America, public performance. No. This is pretty early in their career. To je docela, 66, pretty early in their career. docela They počáteční just čas. hit, you know, they just hit the top stage, you could say. V téhle chvíli začínali být slavní Beatles. They just arrived in India. Oni právě přijeli do Indie. Interesting. Je zajímavé. Because Prabhupada was incorporating ISKCON in America. They just arrived in India. Prabhupada zakládal ISKCON v Americe a oni právě přijeli do Indie.
What else was happening in July 1966? Co dalšího se dělo ještě v tom červenci? Anyone else remember what you were doing? Pamatujete si, co jste dělali? Most of you probably don't remember at all. I don't remember if you're doing anything. Většina z nich z vás ještě nebyla ani tady. Do you want to know what I was doing in July at that time? Takže já jsem dělal, Probably on this day. chcete vědět, co jsem v tenhle den The dělal? whole month I was basically absorbed in one thing. Já jsem prakticky celý měsíc byl pohroužený v jedné věci. You know what it was? A víte, co to bylo? Well, yes, but not unknowingly. You just say things, Krishna. Who knows? There's a lot of things going on. Look at this wave in America. Many people were dying when Prabhupada was Tam incorporating bylo this. taky zemětřesení v Americe a hodně lidí umíralo. The Vietnam War was just beginning to really rage in Vietnam. Se nařádila válka ve Vietnamu a probíhaly protesty. A lot of, the whole world was on edge at this point. Edge means they're very worried that this is going to be a major issue. Russia and China against America. To bylo všechno na hraně, celý svět byl prostě s problémy. The most important thing that was happening in July 66. Co se dělo nejdůležitějšího v červenci 66? England, the land of my birth, Anglie, země mého zrození. defeated Germany in the World Cup final. Haribo! Anglie porazila Německo ve světovém poháru. July 66 was the World Cup final going on in England itself. Že v Anglii probíhalo finále světového mistrovství světa ve fotbalu. At exactly the time Prabhupada was incorporating ISKCON, I was absorbed in England's football matches going on. Když Prabhupada registroval ISKCON, tak já jsem byl pohroužený do fotbalových zápasů. The whole world, who in the world? Nobody knew. I looked at all the newspaper headlines for this date just to see what was going on. Jsem se díval na novinové titulky tady z toho dne, co se Who dělo. knew? Nobody in the world knew. Nobody knew what the heck was going on. Nikdo na světě nevěděl, co se děje. Nobody, even the young boys and girls in 26 Second Avenue had no idea what was going on. Ani ti kluci a holky na druhé Avenue nevěděli vůbec, co se děje. What's the Swami doing? Co to ten s vámi dělá? What's this society? What we need a society for? On šel registrovat nějakou společnost, tak čemu nám to They bude? had no idea. Vůbec neměli They představit. just signed the paper. They didn't know what the paper was. They never read it. Museli podepsat nějaký papír, ani ho nečetli, nevěděli, o čem to je. Nobody in the world knew what Prabhupada was doing. Nikdo na celém světě nevěděl, co Prabhupada dělá. Prabhupada in one sense, Prabhupada knew, so how it was going to happen. He may not have known, but he knew this was going to happen. That Krishna consciousness will be spread throughout the world. Prabhupada možná nevěděl, jak se to stane, ale věděl, že se to stane, že vědomí Krišny se rozšíří po celém světě. Yes, we have temples. Yes, we have restaurants. Yes, we have devotees, farms, books, everything. But there was nothing to show at that time. There was nothing. Samozřejmě, že máme chrámy a restaurace a oddané a farmy a všechno máme, ale v tu chvíli neměl nic, co by mohl ukázat. We have all these things. Yeah, talk to one American subway worker, but there was a little time separation. Jak říkal nějakému tomu pracovníkovi newyorského metra, že všechno to máme, jenom čas nás od toho dělí. At that time, actually, Prabhupada drew up the mission statement. When you do an incorporation, you write down what your mission is, what your agenda is, so to speak. He wrote it down a long time before. Už dlouho předtím Prabhupada sepsal to stanovení mise, jak si dělají teďka He wrote it down. You know společnosti. when he first wrote it? I don't think anyone will get this. Do you know where he wrote it? Víte, kdy to poprvé sepsal a kde to sepsal? Someone says something? Jansi, well done. He wrote it in 1953. May, well done. May 1953 in Jansi, Prabhupada wrote almost the same prospectus for his League of Devotees. V květnu 1953 v Johnsy v Indii sepsal prakticky stejné body pro Ligu oddaných. He refined it when he was in the Bowery. He polished it up, so to speak, for America. A pak to jenom doupravil, když žil v Bowery v Americe. On this date, July the 13th, it was legally added to the official incorporation of ISKCON. A 13. července to bylo legálně přidané k tomu uzákonění ISKCON.
So let's see who knows any of the 7 or sometimes we probably gave more than 7. It was reduced to 7. Can anyone give any of the particular points in this mission statement? Někdo, aspoň některý z těch 7 cílů, ono jich bylo i víc, ale potom se to zredukovalo na 7. Víte někdo? Okay, hands have gone up. Yes. Ruce nahoře. Systematicky šířit duchovní poznání celé společnosti. To spread spiritual knowledge throughout the society systematically. Very good. First one. Very good. Second one. Výborně. That's the first one. Byla hned první cíl. I'm not putting it up because the page has a second one on it too. There are 4 points in the first one. Yes, that's the first one of the 4 points. To bylo v tom prvním cíli byly 4 zahrnuté, tohle je první z těch 4. What's the second one? Který je druhý? Teaching, educating the society, according to the Srimad Bhagavata and Bhagavad Gita. Yes, that incorporates there. But specifically, the second point is definitely that's not incorrect, but it's specific. The second point. Takže tohle to tam taky je, ale teď se jedná o druhý bod. To educate, which is what it said. Educate, vzdělávat, can't get the first word, but people in general in the spiritual techniques, or techniques of spiritual life. Vzdělávat lidi všeobecně v technikách duchovního života. Education in techniques, not just philosophy, but method, process of spiritual life. Vzdělávat v technikách, nejenom filozofii, ale metodu, proces, jak praktikovat duchovní život. The third point. Třetí bod. Yeah. Bringing members of the society close to each other. Jumping into the next section. So we're still in the first section. Další sekce, my jsme teď pořád ještě v první sekci. First one, we're halfway through the 4 points of the first number 1 on the Máme polovinu z těch 4 bodů. First, to propagate spiritual knowledge. Secondly, to educate people in the techniques so that knowledge becomes, applicable in their lives. Duchovní poznání, potom vyučovat techniky, aby to duchovní poznání mohli použít v životě. And what happens? To check. Well, that's an easy word to remember. To check. To check. To go to check. To check the imbalance in the spiritual, or let's say not spiritual. To check the imbalances in the values of life. Don't put it up. Aby se zabrzdili, zneutralizovali nevyváženosti v There's an imbalance in society. hodnotách It's all material. lidské společnosti. Imbalance. Že je tady Check that imbalance. nerovnováha, tak vyvážit tu nerovnováhu. And then to create it is a revolution. It's maybe an imperceptible revolution. But what does that revolution do? To je možná neviditelná revoluce. Automatically creates Vytvořit unity and peace in the world. jednotu a mír na světě. That's the first one. To byl první bod. Systematic. He probably uses the word systematic. Not just propagate, but systematically propagate spiritual knowledge to society at large, educate all peoples in the techniques of spiritual life in order to check the imbalance of values in life and achieve real unity and peace in the world. Systematicky nejen jakkoliv, ale spontánně, ale systematicky šířit duchovní poznání do široké společnosti a vzdělávat všechny národy v technikách duchovního života, aby se vyvážila nerovnováha v hodnotách života a dosáhlo se skutečné jednoty a míru na světě. Few of the others have been mentioned. Does anyone know any more? Takže už něco tady zaznělo. Znáte ještě některé další? To create these pieces and places. Yes, that's another one. We've had to bring people together to create places of spiritual, let's say, pilgrimage. You could probably use this word. Svádět členy dohromady, potom vytvářet
v podstatě poutní posvátná místa. Yes, Nata? To be distributing literatures. Yes, that's the last one. To je poslední. Not just to publish and distribute transcendental literature to say to achieve these other purposes. Vydávat a šířit transcendentální literaturu, aby se všech těch cílů dosáhli za tím účelem. Any others? Ještě něco si vzpomínáte? Building temples. Building temples is part of it. It's not mentioned as that, but it is certainly part of it. To create various places vytvářet ty poutní místa. where people can come. And there's the chanting of the holy Yes, names is mentioned. following the footsteps of Lord Chaitanya Mahaprabhu and spread the congregational chanting all over the world. Kráčet ve stopách Chaitanya Mahaprabhu a šířit společné zpívání po celém světě. Maybe one or two more, I can't remember. Ještě aspoň jedna, dvě. Food for life, yeah. Funny enough, Prabhupada, in one of his statements, he does write, maybe before this one, maybe it was in Bhagavata, I can't remember, but he mentioned it, to actually introduce this lifestyle where people eat food in a mode of goodness, V jednom není to zahrnuté tady v těch 7, ale myslím, že někdy dřív Prabhupada už prohlásil zavádět. Educate people to live their life in a mode of goodness. Jíst potravu podléhající kvalitě dobra. Included a vegetarian lifestyle, he says. Znamená už vegetariánství, už se o tom taky zmiňoval. Another one? Yes. Founding Varnashram communities. That seems to come into this, yes it does, but it's not directly mentioned here. Tady to není přímo zmíněno. Certainly that is one of Prabhupada, and in fact when 1977, when Prabhupada was in London, that was the last time he visited the West. Byl v roce 1977 Prabhupada v Londýně, což byla jeho poslední návštěva západu. And he was very sick at that time. Byl v té době hodně nemocný. Physically sick. Fyzicky. And I was driving Prabhupada from the airport, and he was talking all a little bit, not much, but whatever he talked about was about this one, Varnashram. Já jsem vezl Prabhupada autem z letiště a on nemluvil moc, ale cokoliv říkal, tak se týkalo Particularly Varnashram. about cow protection, primarily cow protection. A taky hlavně ochrany krav. And when he was at the manor, that's what he said. He actually explained that he's come to the West to show us how to introduce Varnashram. To bylo taky poslední, co říkal, když byl v Manoru, že přijel na západ proto, aby nám ukázal, naučil nás, jak zavést Varnashram. Seems he's left it up to us to do that. But he never went further. He went back to India. To vypadá, že to už nechal na nás, protože dál už nepokračoval, se vrátil do Indie. One of his strong desires. Byla to rozhodně jedna z jeho Okay, we'll have to silných go through them because our time is of course passing by. čas This běží. is one which was mentioned, I think, earlier on, but not in these words. To propagate a consciousness of Krishna as it is revealed in Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Či šířit vědomí Krišny, jak je zjevené v Bhagavad Gita a Srimad Bhagavatam. I would recommend everyone try to write these things down or get them. They're in the book somewhere. Bych doporučil všem, abyste si to někde zapsali nebo založili v knížce a zkusili si zapamatovat, co ty cíle jsou, ta mise. And this was also mentioned. To bring the members of society together with each other, nearer to Krishna, the prime entity, and thus to develop the idea within the members and humanity at large, that should be large, not largo, that each soul is part and parcel of the quality of Godhead. Svádět členy společnosti k sobě a navíc blíž ke Krišnovi, k prvotní bytosti, a tak vyvíjet ve členech tu myšlenku a i v celém lidstvu, že každá duše je nedílnou částí kvality božství Krišny. Interesting, Prabhupada uses the word quality of Krishna. What are his qualities? Prabhupada tady říká, že používá slovo kvality Krišny. Tak co jsou... Get the idea we are God. We are part of his quality. My jsme Bůh, jsme část jeho vlastností. That's the third one in the incorporation, near to Krishna. Blíž ke Krišnovi. Fourth one,
To teach and encourage the Sankirtan movement, congregational chanting, that was already mentioned. Takže učit a povzbuzovat Sankirtanové hnutí společného zpívání svatých jmen, jak ho vyjevil pan Čitana Mahaprabhu ve svém učení. The fifth one, to erect for the members and society a large and holy place with transcendental pastimes dedicated to the personality of Krishna. Budovat pro členy a pro celou společnost svatá místa transcendentálních zábav věnovaná osobnosti Krishny. But we can see all these things going on in our society now. Vidíme tyhle věci, všechny se v naší společnosti teď dějí. Capital of Vedic Planetarium, the Mayapur project. Staví se chrámecké So many planetarium. temples, farms, communities around the world. Mnoho chrámů a farmářských komunit po celém světě, kde se lidi svátili dohromady. To bring the members closer together for the purpose of teaching, this is what he missed, a simpler and more natural way of life. Svádět členy blíž k sobě za účelem vyučování jednoduššího a přirozenějšího způsobu života. Prabhupada mentions in his commentary on this prospectus, so to speak, that especially is based on the verse in Ishopanishad. Who knows that verse? Prabhupada Yes. píše, komentuje tenhle ten Very cíl famous verse in a Ishopanishad. používá tam slavný verš ze Šri Ishopanishady. Ishavasam minam sarvam yakinchati gattam tena jaktena vanjita margina kashashridam. This is the basic thread of these, you could say, these points which Prabhupada is mentioning here. To je taková nic spojující tyhle body, které šlo A Prabhupada. God-centered society. Společnost s Bohem ve středu. There's nothing wrong. It's just a matter of learning the techniques of putting Krishna in the center. V pořádku, jenom je potřeba se naučit techniky, jak dávat Krishnu do středu. Seeing Krishna in everything. Jak vidět Krishnu ve And všem. in everybody. V každém. How he works through his various energies. Jak jedná skrze své So různé to create various facilities where, how will people understand this, we may ask, in all the temples and facilities we have? a vytvářet podmínky pro to, aby to lidi mohli chápat, jak by se to... How would they understand this point of seeing Krishna in everything, of seeing Krishna's presence everywhere? Jak lidi dovést k tomu, aby viděli Krishnu všude, ve všem. Their eyes are covered, people are blinded by ignorance, we're also maybe blinded. Mají zahalené oči, nevědomosti, my jsme taky trochu. With material senses we cannot understand these things. Taky trochu zaslepení, protože hmotnými smysly tyhle věci není možné vnímat. How will they begin to understand this? Tak If they jak come to a temple, for to můžou lidi začnout chápat, když přijdou do chrámu. everybody in the world is self-centered, right? Každý na světě se v základě zaměřuje sám na sebe. Maybe community-centered or country-centered, but materially-centered. Možná na nějakou komunitu nebo zemi, ale má zaměřený hmotně. How will the philosophy actually have a living effect on people? Tak jak může mít naše filozofie živé účinky na lidi? What do you think? Co si myslíte? Yes. No, you understand? Don't say it. Okay, don't say it. Anybody say, what is that? Maybe they can hear you. Somebody didn't hear me. Somebody doesn't know until they answer. Oh, me. Yes. Jak přivést lidi k tomu, aby byli schopni vidět Boha ve středu? Very good. Yes. If people see us with putting Krishna in the center, even the devotees, isn't it? When you see someone who's putting Krishna in the center or their spiritual master in the center, it automatically is a magnetic attraction. Když lidi uvidí, že dáváme Krishnu do středu nebo duchovního učitele, tak to má jako magnetickou přitažlivost. That's how we free ourselves from Mr. What's his name? What's that man's name? Mr. Ahankara. You know? Když se zbavíme pana Ahankáry, znáte ho? You ever met him?
Potkali jste ho někdy? I've not met him, that's me. Já jsem ho nepotkal, to jsem já. Yes, walking a false ego. Jsem chodící falešné ego. Constantly, when we're with somebody who puts Krishna in the center, that's the business actually of every devotee, to teach how to put Krishna in the center, learn and then teach. Toho se můžeme zbavit, když potkáme někoho, kdo dává Krishnu do středu, a to je náš úkol, ukazovat a učit, jak dávat uctívat božstva. Basically, practically speaking, I mean, there's more to it, but that's basically what it's for. So that we can learn to put Krishna in the center of our lives. Zjednodušeně řečeno, k tomu je vlastně tomu slouží uctívání božstev, aby jsme sloužili Krishnu. Studying scripture, chanting, regulated principles, all to help put Krishna in the center of our lives. Studovat písma, dodržovat tu směrnici zásady, to všechno nám pomáhá dávat Krishnu do středu. Following the spiritual master's instruction, that's putting Krishna in the center of our lives. Následovat pokyny duchovní učitele, tím dáváme Krishnu do středu. He's the external manifestation of the super soul. Protože on je vnějším projevením nad duši. In many instructions, we try to make them the goal, the objective of our lives. My se snažíme jeho pokyny udělat cílem svého života. Vishwanath Chakravarti Thakur says that the instruction of spiritual master is all that matters to me. Vishwanath Chakravarti říká, pokyny duchovního učitele jsou jediné, na čem mi záleží. It is my sadhana, practice. To je moje sadhana, praktika. My sadhya, the goal. A sadhya, můj cíl. Even if I go to heaven or hell, I'm not worried. Mně je jedno, jestli mám jít do nebe nebo do pekla. All that matters is to follow the instruction of my spiritual master. Jediné, na čem mi záleží, je následovat pokyny duchovního učitele. He took that statement of Vishwanath Chakravarti Thakur as basic inspiration for his mission. Prabhupada vzal tenhle výrok Vishwanatha Chakravartiho jako základ pro svou misi. And he went to America. S tím jel do Ameriky. You must have some reason, Prabhupada said, for bringing me to this hellish place. Prabhupada říká, musíš mít nějaký důvod, proč jsi přivedl tady do toho pekelného New Yorku. As we heard from Preacher Prabhupada this morning, that many Indian people, not now maybe, but they used to say that, oh, I just want the green card. I don't know if you know what that is. Nám říkal proto Prabhupada, že mnoho Indů, aspoň v minulosti, říkali, no já jenom se modlím za zelenou Just kartu. help me to get the green card, please. Prosím, pomož mi získat zelenou kartu. That money is the card that allows you to stay in America. Což je karta, která vám dovoluje pobývat v Americe. That's all they wanted. To bylo všechno, co chtěli. Heaven. Heaven on earth, America. Amerika, to je nebe na zemi. Or England, London, where all the paths are paved with gold. Nebo Anglie, Londýn, kde všechny ulice jsou dlážděné zlatem. Paved with stool nowadays. V dnešní době jsou dlážděné výkaly z You have this illusion that they don't know the goal. Prabhupada has come to teach us the goal of life. Měli takovouhle iluzi, neznalý cíl, Prabhupada nás přišel učit cíl života. Prabhupada writes in his own perspective that the problem is that human society has become like animals. Prabhupada píše ze své perspektivy, že problém je ten, že lidská společnost je teď jako zvířata. They're just interested in eating, sleeping, mating and defending. Se zajímají jen jedení, spaní, páření a bránění se. Their so-called advancement of society is just to increase their eating, sleeping, mating and defending. Takzvaný pokrok, rozvoj společnosti znamená jen jak zlepšit jedení, spaní, They think páření they're a very bránění. advanced. When they have a nice bed to lie in, Myslí si, jak jsou pokročilí, když mají knives and postel, forks to eat with, jedí s pěkným a příborem, nice seat to sit on when you pass school, mají pěknou záchodovou mísu, když jdou na záchod, aircon, to pohodlné a everything very nice. Nice bombs to kill each other with. pěkné bomby, jak se navzájem They think zabíjí, themselves very advanced. si myslí, jak jsou pokročilí. Nice chemicals to destroy us all with. Chemicals to destroy us all. Nebo pěkné chemikálie, kterými zničit sebe všechny. Because they lost sight of Nebo God. zničit půdu. Prabhupada's come to teach knowledge, not some religious thing. Prabhupada přišel dávat poznání, ne něco náboženského. Dharma is not some sectarian religion. Bhagavata Dharma není nějaké sektářské náboženství, ale to je pravda. It's nothing to do with the Hindu truth, Christian God, American truth. Well, it's nothing to do with that. Nemá nic společného s hinduistickým náboženstvím nebo křesťanským bohem nebo s americkou pravdou. There's real understanding of who we are.
To je skutečné chápání toho, kdo jsme, What is the absolute truth? co je absolutní pravda, And what is our relationship with the absolute? a jaký je náš vztah s absolutní pravdou. So in order to do that, with a view towards achieving the aforementioned purposes, to publish and distribute periodicals, magazines, books and other writings. Takže za účelem dosáhnout výše zmíněných cílů, vydávat a distribuovat periodika, časopisy, knihy a další písemnosti. So I'm sure you're all aware, just a little way that we can assist Prabhupada in this mission, and none of us would be here today if Prabhupada hadn't done this, would we? Určitě to všichni víte, že jak můžeme Prabhupádovi pomoci, abychom asistovali v jeho misi. Nikdo z nás by tady nebyl, kdyby to Prabhupáda sám neudělal. Prabhupada stepped off to Jaladuta. If he hadn't incorporated Islam, I doubt whether any of us would have been here today. Kdyby Prabhupáda nevystoupil z Jaladuty a nezaložil ISKCON, tak pochybuji, že by tady někdo z nás dneska byl. No temples, Nebyly by chrámy, no farms, no restaurants. farmy a restaurace. Nobody would know who Krishna is outside of India. Nikdo mimo Indii by nevěděl, There are kdo je very Krishna. few, very few. Několik málo lidí. No festivals, no Rath Yatras, Nebyly by žádné raté, no initiations, žádná zasvěcení. no. Where would all the devotee children, where would they have to take birth? If we know they have to go some other planet. Kdyby se všechny oddané děti měly narodit, musel být na jinou planetu. Because if Prabhupada doing what he did, only is there Krishna consciousness in the world. Tak díky tomu, že Prabhupada udělal to, co udělal, taky vědomí Krišny na světě. So many scholars, so many devotees who write, there would be none of that. They would all be writing mundane literature. Tolik různých oddaných lidí psalo místo, God knows where we'd be. psali jenom světskou literaturu. If I'm still alive, I'd probably be watching the football right now. No, kdybych ještě byl naživu, tak bych se asi teď díval na fotbal. God knows what we'd be doing. Víc, What co would you bychom be dělali. doing, Dharma Prabhu? If Prabhupada had not come, what were you into in '66? I don't remember because I was smoking dope. So intoxicated. Kdybys We byl, were no, probably si nepamatuju, dead. proč jsem hodně I hadn't yet started. I started 2 years later with all these crazy things. Já jsem s těmihle bláznivými věcmi začal 2 roky na Most to. of my friends, I found out were dead. Většina mých přátel už by byla po smrti, Overdoses, God knows what. předávkování a tak dále. We all, who knows, or we'd be perhaps even worse, absorbed in atheism or some intensive material pursuit. My jsme byli pohrouženi v ateismu a nějakými nás snažili se naplnit nějaké materialistické cíle. I was not on a conversion program, it was on a transformation of consciousness, not conversion from one illusion to another. Já jsem nechtěl konvertovat z nějaké jedné iluze do druhé, ale proměnit své vědomí. If we don't know who we are, what's the use of it all? Čemu to všechno je, pokud nevíme, kdo jsme. If we don't know who God is, what's the sole meaning of religion? Jestli nevíme, kdo je Bůh, tak čemu je náboženství. If we don't know what my relation, I love him, but I don't know what my relation, what does that mean? Já ho miluju, ale nevím, jaký je můj vztah. No idea what he looks like. Nikdo neví, jak I don't vypadá. know what he does. Nevím, co dělá. I don't know what my relationship with him is really. Nevím vlastně, jaký s ním mám vztah. It's practically meaningless. To vlastně nemá žádný I'm smysl. come to give this education. Pár nás přišel Wake vzdělání. us up. And that's what ISKCON is for. Tomu je určený To ISKCON. facilitate the awakening of our eternal relationship with Krishna. Dát prostor a podmínky pro probuzení našeho věčného vztahu s Krišnou. I think everybody is aware of this one. Myslím, že všichni víte tady o tom. It's nothing for most of you. 50 books each. Nic nového pro většinu z vás, 50 knížek. This year, maybe more. Tohle roce Well, každý this year. udal. 51 next year. Příští roce 51. So 50, is that right? You've got this right, the whole thing must have it. Tohle znáte tady všichni. 50 books minimum. I asked one congregational devotee in Gold Coast, some of the Harinam Ruchi would know him, Madhavananda. You know Madhavananda? Yeah. Yeah, so I asked him if he could do this, please. On his first day out, he works, he's IT, works in IT. Jednoho oddaného na Zlatém pobřeží, někde jsem požádal, aby tohle udělal, on pracuje jako IT.
He did 54 books on his first day. První den dal 54 knížek. It's not so difficult if you want to do it. It's a wonderful way to please Prabhupada, distribute his books. Když to chcete dělat, tak to není Pleases Krishna, pleases Prabhupada, těší to Krišnu, těší to Prabhupádu, pleases the public, těší to veřejnost, whether they know it or not, ať už to vědí nebo ne. and pleases you and all the other devotees. I vás a všechny ostatní oddané. Great program. Prabhupada has given us a great way to use our passions. Program, jak používat naši vášeň, který nám Another one is not so bright, don't blame me. This is the World Holy Name Week. Týden svatého jména Starting very světla. soon, Přijde brzy, early this year, letos je to brzy, July the 28th. 28. července. July 28th is the Vedic calendar date of the incorporation of ISKCON. Tak to je podle védského kalendáře den založení. This is in India, I don't know about everywhere else. That's the date. July 28th. And goes through to August the 14th. Pokračuje to do 14. That's more than a week, that's 18 days. No, to je víc než týden, to je 18 dní. Have a session on arithmetic, that's not 7 days, that's 18 days. Základní aritmetika, že to není Why 7 dní, 18 ale days? 18. Proč 18 Why dní? not more, we could say. Proč nejvíc bychom mohli říct? But anyway, it's an opportunity to inspire many of the devotees to try to increase that. Can you imagine it? They say there's 1 million devotees in ISKCON, and if it, congregation, regular devotees, friends, congregation, and so on. If 1 million devotees distribute 50 books each, how many is that? Se říká, že ISKCON má Got a calculator? milion oddaných, včetně Got a kongregačních calculator stran. or some computer? Kdyby každý dal 50 knížek, tak kolik? Degree in mathematics, maybe you can answer it. 50 times 1 million, what's that? 50 krát milion, to je... That's a big sum, my goodness. 50 times 1 million, who can say? Not bad, that's 50 million. Takže to není tak špatný, 50 milionů. Not so difficult. And the World Holy Name Week, imagine if 1 million devotees went out for 18 days or 99. Milion oddaných 18 dnů chodilo každý den na Harinám. Maybe rocking. Everywhere. The Holy Name Week, right? August, what does it say August the 14th? Who knows? Why August the 14th? 14. srpna. Why August the 5th? August the 25th. Why August the 14th? Proč zrovna 14. Who knows? Yeah, but this is the 14th. Good guess. This amazing event took place on August the 14th, 1966. V roce 1966 se No, odehrála, there were no initiated devotees at that time. že nebyli ještě stálí That was oddaní. on the day after on Jamastami, Prabhupada gave initiation. Next day. Recording, No, that's all later. přišlo později to nahrávání pravodesky. Very significant event took place in the, let's say, the fulfillment of this mission statement on August the 14th. Huh? No. Good effort, good go, good try. Tompkins Square Park was on October the 9th. The first time I went to Tompkins Square Park. Zpívání Or Tompkinson Square Park is probably. Tompkins Square Park was October the 9th. No, that took place almost the day after the initiation, very shortly after the initiation. Someone said something? What do you mean by Harinam? Myslíš Harinám? I would clap, but I can't clap with one hand clapping. Well done. I clapped that one. I'll have that thing back on again. Well done. Who knows where it was? Kdo ví, kde to bylo? Washington. Huh? Washington Square. You gave a good effort, Tom. Many of us think it was Tompkins Square Park. It wasn't. Já si myslím, že to bylo v Tompkinsově parku, ale... Pardon? They walked, yeah, they did walk actually. But they didn't chant, but that was Tompkins Square. They walked to a park. Who knows which Oni park? šli po té ulici, šli do parku. Ale do kterého? Which park?
Famous part. Huh? So I wanted the New York. Oh, not so familiar. Washington Square Park was the first place. Že park na Washingtonově náměstí byl první místem. Hare Krishna, what time is it, Brad? It's 2 o'clock. Bellies are rolling. Takže už jsou That was the reason why we've chosen August the 14th. Takže z toho důvodu jsme tam dali First public Sankirtan, maybe ever in the West, I don't know, but certainly in America. Možná na celém západě, určitě v Americe první Harinam Sankirtan. At least on that day, try to take advantage and do huge Harinams everywhere. Now, aspoň ten den si pokuste udělat velký Harinam. I don't know what day of the week it is, but it doesn't matter. These are, if anyone I've got a few leaflets. If there's anyone from any centres that don't have them or want one, you're welcome to help yourself. Which is here, Warren Ginsberg was chanting Hare Krishna in 65 in Prague. Was he? There you go. And well, there we are. Allen Ginsberg, ki jai. Allen Ginsberg, rather. Ginsberg. The pure holy name was being heard in 1965. Takže tady znělo čisté svaté jméno v roce 1960. It was a big festival. Wow. I mean, he did a great service to Prabhupada. Outside, maybe in halls, maybe in homes, here and there, but the first outside pure chanting of the holy name was there, at least in Islam, on August the 14th, 1966. První čisté zpívání na veřejnosti počinu nebylo v Iskonu bylo 14. The man also came here and obviously they chanted, but to go out into the street, into the public and give it to everyone and fulfill Mahaprabhu's mission, that's something only Prabhupada did. Gaudiya taky přijížděl a zpívali tady, ale nikdo nešel ven a dávat svaté jméno každému, jako to udělal Prabhupada. Let's show our gratefulness to Srila Prabhupada, trying to assist him in spreading this mission. Projevme svůj vděk a pokusme se mu asistovat v šíření. Prabhupada ki jai. Go Premanandi. Thank you very much. Rajananda Maharaj